Tak divácky asi určitě zajímavý, protože v zápase padlo hodně gólů, domáci vyhráli, získali jsme 3 body, takže asi divácky zajímavý utkání. Pro trenéra trošku horší, protože si myslím, že to bylo infarktové. Nezačali jsme vůbec dobře v tom zápase, myslím si, že to bylo z naší strany také laxní a trošku nám trvalo, než si na tu přírodní trávu po tolika měsících v domácím prostředí zvykneme a trvalo nám to celkem dlouho. Soupeř přišel, myslím, že hrál jednoduše, hrál na breaky, byl nebezpečný směrem dopředu a oni asi věděli, co je tady čeká a dokázali se na to dobře připravit, takže potrestal nás, dal nám 2 góly. Byl potom nebezpečný v tom, že vlastně vysoko napadal, nenechal nás hrát tu naši hru odzadu, kdy chceme hrát fotbal a on se na to dobře připravil a pro nás to byl, bych řekl, těžký soupeř, který se dokázal na nás dobře připravit. Ale s každou další minutou si myslím, že jsme si na ten terén a na to všechno tady zvykali víc a líp a vlastně, když jsem viděl potom, jak soupeř hraje vysoko, tak bylo pro mě, nabádal jsem kluky na to, že to přijde, že to je o tom kontaktním gólu a když ten gól dáme, tak jsem věřil v to, že ten zápas otočíme, protože si věřím to, že ty kluci mají kvalitu a že ten fotbal umíme hrát a byli jsme, poprvé jsme se vlastně nacházeli v situaci, kdy jsme v zápase prohrávali a ono to je vždycky tak, že není umění, když to jde, ten tým samozřejmě, když to šlape, tak to jde, tak to je každý dobrý, ale ten tým správný se ukáže potom, když to nejde a když přijde nějaká taková krize, která vždycky přijde na každý, ona nás přišla v dnešním prvním poločase a my jsme se dokázali s tou situací vypořádat, dali jsme gól ještě do poločasu a v tom druhém poločase si myslím, že ten zápas už byl jednoznačně v naší režii, kdy i s pomocí lidí a hlavně našeho výkonu jsme dokázali stav 0-2, z 0-2 dát na 5-2, takže já si za to kluky hrozně moc vážím, já nebudu chválit tak jako před týdnem, protože si myslím, že nám v prvním poločase chybělo mnoho, to, co minulý týden bylo, tak teď to nebylo. Musíme se z toho ponaučit do dalších zápasů, protože to by asi v dalších zápasech nepomohlo. Takže jim patří dík, protože ukázali odhodlání, že si za vítězstvím dokážou jít a že to nenechávají jenom tak a chcou v tom zápase vyhrát. Takže my je přesvědčili v druhém poločase a jak už jsem řekl, pro lidi asi zajímavý, pro trenéra trošku infarktové. Tak Kuba je fotbalista, dal dneska nádherný gól. To je taková odměna pro něj za to, že teďka k tomu amatérskému fotbalu se staví trošku jinak než dřív, když jsem ho z té Karviné kupoval, protože jak už jsem řekl, mu končil profesionální fotbal, začala mu taková druhá etapa života, kdy začal podnikat a nedokázal vlastně to podnikání v mých očích aspoň skloubit s tím amatérským fotbalem, což jsem z jedné stránky chápal, na druhou stránku musí pochopit i mě, on, že jako trenér chci maximálně, aby každý hráč na tréninku byl, protože každým tréninkem, a on není výjimka, ten hráč, když není, tak ztrácí a u něho to bylo přesným příkladem, protože potom si myslím, že mu to utíkalo to každému dneska, podle mě už každý umí běhat a pak už rozhodují takové různé maličkosti a pro mě on fotbalista vždycky byl, je a zůstane, jenom to bylo o těch nastavení těch pravidel, ale přece už běhly 2 roky, on si asi i tu práci, svoji to podnikání trošku nějak ustavil a ustalilo se to u něj a dneska jako já mám pro něj jenom slova chvály, protože nevynechá trénink, je na každém tréninku. Myslím si, že dělá dobrou atmosféru v šatně, kluci už ho znají, vědí, co od něj můžou čekat a on se s tím vypořádoval velice dobře, takže dneska mu ten gól byl odměnou a já jsem za to jenom rád, protože on by měl být podle mě ten rozdílový hráč, který ty kluky může ještě více pozvednout a dostat je tam, kde bychom všichni chtěli, takže já jsem rád, že dal gól, jsem rád, že tady je a doufám, že to bude takhle pokračovat. Znovu nás čeká zajímavý soupeř, teďka bych řekl trošičku blížší než byl Brumov a je to tým, s který máme výborné vztahy, jsou tam výborné lidi, výborní hráči, výborní kluci, vedení, máme se všema výborně vycházíme, akorát každopádně, že teďka budeme 90 minut nepřátelé, protože nás čeká zápas, my chceme znovu vyhrát, chceme se někam ještě více posunout, pokud to jde, ale nečeká nás nic lehkého. Pokud bychom pokračovali tak, jak jsme pokračovali dneska v první půli, tak na ten tým, jako je Ferdinand, by to nestačilo. Nestačilo by to a potom bychom mohli být za to znovu potrestaný. Takže já věřím tomu, že se ponaučíme z toho dneška, kdy to nebylo úplně dobře.
budeme respektovat kvalitu soupeře, ale já se vždycky dívám na ten náš tým, kdy mě zajímá, jestli ty kluci odvádí svoje maximum, jestli každý hráč na svém postě, jestli dokáže odevzdat to, co já vím, co on umí, a pokud to takhle bude, tak já věřím, že zvládneme i tenhle ten domácí zápas a věřím i tomu, že Havířov je opravdu velké město a že by ty lidé mohli nás přijít podpořit, protože i dneska si myslím, že ta návštěva nebyla špatná úplně, ale teďka už všichni vidí, že se motáme někde nahoře, že možná společně bychom byli ještě silnější a že pokud jich přijde víc, tak nám to ještě více pomůže, protože my ten fotbal opravdu hrajeme pro lidi, nehrajeme to jenom pro sebe a chceme, aby to vypadalo, aby ty lidi věděli, že když tady přijdou, tak se tím fotbalem a tím vším dookola budou bavit a to si myslím, že je důležité. Takže oni se to stokrát mě ptají, jestli Havířov si nezaslouží vyšší soutěž a všechno, tak zaslouží. Na druhou stranu to není tak jednoduché, jak oni si myslí, tak tímto bych je chtěl pozvat, že aby nám přišli pomoct ještě víc a aby pochopili, že společně můžeme všichni silnější. Tak stejně jako ty kluci dneska, který ukázali, jak už jsem řekl, v druhém poločase obrovskou sílu, protože tým, který prohrává a dokáže potom otočit takhle zápas 0-2 na 5-2, tak hráčům patří dík. Tímto bych chtěl pozvat všechny fanoušky, aby nám přijdou podpořit o dalším výkonu v neděli 10.15. Indiáni hrajou vždycky, no v neděli 10.15. Kdo to neví, tak ať se podívá na naše internetové stránky, ať se podívá na Facebook, jsme na Instagramu, jsme všude a hlavně jsme silní, takže přijďte nás podpořit, čekáme vás tady a společně to můžeme zvládnout.